Takže čau. A dneska tu máme tutoriálek, jak si stáhnout a nainstalovat Stranded Deep. Takže Stranded Deep je taková survival hra, vyšla tak před týdnem, myslím, nebo nějak tak. Takže vrhneme se rovnou na to, můžeme dáme si ulož to. Ano, ulož to do. Pak si dáme ještě, tady se napíšeme Stranded Deep. Deep. Takhle a odkaz budete mít v popisku videa. Je to Stranded Deep. A dáte si to najdu. Jo, tady to. Be a game addons. No prostě tady to. Street Deep by a game addons exe. Je to exe. Dáte normálně to spustit. Popíšete tady to a máte to. Já už to mám nainstalovaný, takže tak. A mám to tady nainstalovaný, mám to tady. Prostě tady to mám takhle, tady to a prostě se vám otevře taková ta instalační tabulka a prostě v té tabulce si to vyplníte. No prostě nic, jenom dáte prostě další, pak je tam na konci instalovat, je strašně dlouhý, ale to je jedno. No a prostě až to nainstalujete, bude, že se vám to nějak, počkáme, tady to je jedno vykřížku, no a prostě tady už to můžete dát jenom play, dáte a můžete si zahrát hru Stranded Deep. Já už, jak už jste viděli první let's play na tuto hru, takže už jste viděli kus té hry, takže tady byl takový tutoriálek, jak si nainstalovat Stranded Deep. A já se vám tady zatím loučím a v popisku videa budete mít, dole v popisku videa budete mít můj facebookovou stránku a můj e-mail a tady tu hru, ten odkaz. Takže to by bylo asi zatím vše a já se s vámi loučím a zatím čau.